Naši přátelé, právě jsme v Duchcově, máme druhý den v Duchcově. A já už jsem úplně hotová. Úplně psychicky. Ale nabitá energií, no, takže dámy a pánové, jdeme mezi lidi, budeme zpívat tři oříšky, Roxanka je miluje, takže jdeme na to. Úžasný předvánoční čas mohli strávit dva dny po sobě.